And now we have a heartline from Eliska in the Czech Republic. Ahoj mistryně, ráda bych vám řekla děkuji. Moc vám děkuji, že jste tu pro nás, pro mě, pro každého, kdo chce být s vámi. Děkuji, že nám pomáháte zůstat na správné cestě v dobré náladě. Ráda naslouchám vašemu hlasu. Když vás slyším, cítím se milovaná a klidná. Před mnoha lety jsem vás viděla v Supreme Master TV a zeptala jsem se sama sebe, kdo je tato žena? Mnoho let poté mi vaši žáci o vás vyprávěli a stále jsem čekala na rozhodnutí, i když jsem v srdci cítila, že vy jste můj mistr. Během covidových let jsem se začala bát, že jsem čekala příliš dlouho. Pomyslela jsem si, možná je to moje poslední šance. Pravděpodobně nebudu nikdy dost dobrá. Prosila jsem Boha, aby mi odpustil a požádala jsem vás o zasvěcení. A odpověď jsem dostala tak rychle. Nemohla jsem uvěřit, že se to stalo. Děkuji vám, že jste mi poskytla zasvěcení. Je to pro mě velký dar. Po zasvěcení jsem čekala na nějaké zázraky ve svém životě. A žádný velký zázrak se nedostavil. Byla jsem nervózní. Co je se mnou? A ti samí žáci mi pomohli. Podívej se na svůj každodenní život. A ve svém životě jsem zaznamenala spoustu změn. Jsem klidnější, cítím se méně vystresovaná svými každodenními povinnostmi. Cítím se šťastná každé ráno. Teď už nechci být první v každé situaci. Byla jsem tak hodně soutěživá. Snažím se nechat věci kolem sebe plynout. Jsem tak vděčná za svůj každodenní život v míru, za svou rodinu. Vím, že všechno v mém životě je pro mě dobré, i když se mi to nelíbí. Snažím se to mít na paměti. Chtěla bych být nejlepší verzí sebe sama. Vím, že bez vás to nejde. Mistryně, moc vám děkuji, že se o mě, moji rodinu a nás všechny staráte. Cítím vaši lásku. Eliška z České republiky. Thankful Eliska, we are pleased to relay Master's reply to you. Awakened Eliska, your enthusiasm for your new Kuan Yin life is a joy to behold. And it is nice to read that you have the support of older initiates around you to clarify any misconceptions and smooth your way to ever more enlightenment. I send my love, and please know that I am with you always. May the goddesses forever nurture you and the charming Czech Republic. It is scientifically proven that many animal products will create disease and sickness. The human body is not designed to eat dead animals. Reverend Ryugen Watanabe Osho, vegetarian. We welcome your hotlines, stories, and or cute loving animal people clips. Please send them via suprememastertv.com/heartline.